Od 2 let jsem bydlel u dědy, když umřel, tak žiju sám. Sourozence nemáte? No, to já nevím. Vy se vůbec nestýkáte s rodiči? Nemám tady žádnou zprávu o tom, kde pracujete. Jako sazeč pečiva. Před 4 měsíci jste ale pracoval jako závozník. No, ale tam už se mi nelíbilo, tak jsem si hledal nový místo. Dokonce jste se pod vlivem alkoholu pokusil o sebevraždu. Byl jsem na psychiatrii 6krát. Diskotéka, decibely, k tomu pivo a pak mají takovýhle pudy. A jak to bylo s tím zrcadlem? S jakým zrcadlem? Mám tady svědectví, že si rozbil ve vlaku na záchodě zrcadlo. Proč si to udělal? Ono upadlo. Jak může najednou upadnout zrcadlo přišroubované 4 šrouby? Já to taky nechápu.